Hey partner, moje jméno je Páťa Boj a v dnešním videu se podíváme na Dragon Escape, což je minihra na Mindplexu, na serveru mindplex.com. A mimochodem, teď byl velký update, přidali tady podle mě hodně map, nebo respektive vůbec nevím, ale myslím si, že to tak je, protože nějakou dobu nefungoval a byly tady mapy, které jsem zatím já v životě neviděl, takže myslím si, že tady máme úplně nové zkušenosti s novýma mapama, nebo respektive, že tady dneska budeme tohle video mít. A hele, každopádně, proč jsem dneska vybral Dragon Escape? Tak samozřejmě, protože nejenže tady jsou nějaký ty nové mapy, ale i ještě k tomu musím říct, že prostě tohle se minihra jaká je úplně skvělá. Ne, je to reálně podle mě jedna z nejlepších minihra prostě, protože to kombinuje tu akci a protože to zároveň kombinuje pořádný parkour, což je za mě prostě jedna prostě z nejlepších částí Minecraftu. Tak jsem si prostě řekl, proč sakra ne a co se právě stalo? Co se právě literally stalo? Tak přesně to, o čem mluvím, máme tady úplně novou mapu, kterou jsem zatím nikdy nehrál, takže úplně nová zkušenost, kámo, úplně nová zkušenost, let's go, musíme to v tomhle videu pokořit a minimálně aspoň, aby nás nezabil ten drak, to bylo úplně skvělý, třeba jakože, ono reálně jako dá tady fina, to jsou fakt hajzlíci tohle, to jsou hajzlíci, cože, ok, tak zase úplná novinka, úplně nová mapa, já tomu věřím, že tohle sokolo normálně vyjde. Hej, WTF, co se tady děje, co se právě v té hře teď jako děje, WTF, jak tady teď úplně dělali ty úpravy, tak je to nějaký divný, je to nějaký úplně zalagovaný teď, každopádně, pojď, já věřím tomu, že to dneska prostě pokoříme a že by nás minimálně nemusel aspoň zabít ten drak. Hele, pokud se vám bude video líbit, rozhodně nezapomeňte do komentářů dát vědět, jak jste se dneska měli, a pokud se vám bude video líbit, tak úplně, ale úplně roztřískejte ten sub button, úplně ho rozbíte. Jeho roztřískejte co nejvíc, co to jde, kámo, dejte mu prostě pěstí a ještě mu dejte facku a ještě úplně všecko. No hele, na to jak to běží, tak vypadá, že to zatím docela dáváme, ale myslím si, že ty lidi jsou úplně jako vepředu, že s těma se nemůžeme rovnat. Hele, už to vyhrál někdo, takže musím si jim přesunout do dalšího kola. Ok, další kolo a máme tady zase trapdory, tak doufám, že tady budou zase nějakým způsobem trolit, ne, ale tady byli naštěstí zavřený, takže tady neměli šanci. Doslova se neměli šanci mě vytrolit tohle kolo, doslova se neměli žádnou šanci, man! No, minulým videu jsem měl hrozně osolený mikrofon, jsem zjistil, úplně šíleně osolený. Jo, dneska jsem ještě zvolil mimochodem zvolil jsem dvojitý rozsvícení, osvícení, doslova, co to je, proč to sklo takhle mizí, kámo? Ne, zvolil jsem doslova dvojitý osedlení. Takže by to mělo být možná víc vidět, ale možná zase ne, protože to druhý méně svítí a je to divný, kámo, je to weird. Ale jo, hele, dnešní video mám méně osolený mikrák, protože ty minulé, jak to bylo úplně nahlas, tak to tak hřevalo. Co se v dnešním díle děje, kámo? Co se tady dneska děje? Jo, jako dneska musím říct, že mi teda jako Mindplex dělá velkou radost, jakože teda opravdu. Dneska mi Mindplex dělá obrovskou radost, nevím, dneska to tady nějak vůbec nefunguje nic. Pojďte se na ně, normálně stojí, nic se neděje. Ne, dneska je to tady fakt divný, guys, úplně jsem si myslel, že Mindplex je opět alive a dneska to je teda pěkně divný. Ale myslím si, že to je věc chvilky a zase, že do pár dní si myslím úplně v pohodě, to bude fixnutý a bude tady moc nejvíc played. Hele, tohle jsem absolutně nevychytal, absolutně teď nechápu, co se děje. Man, co se tady děje, doslova. Teď mám upřímně trošku strach, musíme si přidat, protože je hned za náma. No, tak tohle, to se nepovedlo. Kudy se můžeme dostat ven tady? Bych řekl, že tady normálně, ne? Jo. Hele, pohoda, zatím pohoda, ale myslím si, že je kousek za náma teď. Tak co, kámo? Jo, není úplně daleko. Teď, počkej. Soustředění level 3000, level max tryhard, úplně total. Oh, ty vole, tohle se bylo doslova hrozný. Já si myslím, že jako pár lidí už bude za chvilku ve finále, co? Tak, tady krásná část, kde by nás mohli skvěle vytrolit, naštěstí už tady s náma nikdo není, tak jak jsme pozadu. Ne, ale my nemůžeme být úplně zase to. Ne, za náma už nikdo není, jakoby, oni jsou před náma. Tak on už nám žije poslední. Počkej, cože? Počkej. Guys, víte, co tohle znamená? Pojďte se doprava, se do tabulky vpravo. Ne. My jsme to nedoběhli, ale vyhráli jsme. Vyhráli jsme, protože všichni pochcípali. Tak to je dobrý vidno, tohle co. Hej, nice, aspoň nějaký win, víš co, aspoň nějaká forma winu, my jsme to normálně povedlo.
Mimochodem, podívejte se na tohle krásný oldschoolový lobíčko. Jinak myslím si, že tohle se teď bylo taky změněný, protože tady tohle se tady předtím rozhodně nebylo. A to byl pravděpodobně důvod, proč teď byl ten server vyplý nějakou dobu, protože tady takhle jako měnili všechny tyhle ty věci, ještě tady měnili ty různé mapy. To bude ten důvod, proč to tohle, protože tady bylo spadlý. Hele, já si myslím ale, že to nebudeme protahovat a vidíme se ve hře. Je to tady. Konečně, hele guys, máme tady tu nejlepší mapu. Konečně tady máme tuhle tu nejlepší mapu, na to jsem se těšil úplně nejvíc. Upřímně jsem si myslel, že už tady ani není, že už ji vymazali nebo tak, jako po tý, víš se potom vibe po té změně toho serveru. Hele, ale prostě je tady, zůstane nám tady, máme tady furt, takže si můžeme konečně zahrát. Jsem rád, že tady jako je tahle mapa furt. Fakt jsem rád, protože je nejlepší ze všeho. A jako já si na téhle mapě věřím, guys, já si myslím, že tady to reálně můžeme úplně v pohodě dát do cíle. Teda, no teď už asi ne, protože nás doslova předhonili a ještě tady dělám takovýhle věci. To, co jsem tady teď dělal, guys. Mimochodem, pokud byste měl nějaký třeba tipy na nějaký další minihry a takovýhle věci, rozhodně dejte vědět do komentářů, udělalo by mi to obrovskou radost, takže můžete klidně dát vědět. Mimochodem, plánoval jsem ještě věci, jako třeba nějaký reakce na nějaký určitý témata, třeba na Redditu nebo tak, prostě nějaký takovýhle věci. Určitě dejte vědět, pokud se vám to z toho líbilo. Rozhodně mě by to taky zajímalo udělat nějaký věci, jsem plánoval třeba fobie a takovýhle věci, takže určitě dejte vědět. Každopádně, kolik máme lidí? Máme 6 lidí, 5 lidí, 6, 5, nevím vůbec. Vůbec mi teď nejdou počty, protože se tady nemůžu soustředit. Vůbec se na to nemůžu soustředit. Kámo, my jsme to? Za náma ještě někdo je? Ne, dobrý. Ještě někdo za náma je, takže nejsme úplně poslední, ale prakticky téměř jo. A teď jsem to... Teď je přímo za náma. Teď je přímo za náma doslova, měli bychom si teď jako hodně pospíšit. Hele, musíme si tady udělat nějakou zkratku. Musíme tady rychle pospíchat. Takhle skočíme úplně nejrychleji, co to bude. Hele, teď nás smete. Ale dobrý, hele, nesmetl nás drak, aspoň to skončilo tím způsobem, že to někdo vyhrál a nesmetl nás drak, takže to nebylo trapná, nebyla to trapná smrt. Tak kam teď, hele, tady, ne, to je zase ten trolling, že jo. To je zase ta trolící mapa, to snad ne tohle, ne, ale reálně tohle je hrozný, tady vás můžou trolit těma, to už nechci, to. Já radši použiju tu sekeru, protože ty jsem absolutně neměl jistotu v tom, jakože vůbec jsem nevěděl. Reálně jsem vůbec nevěděl. A co tady? Hele, tady si pomůžeme sekerou, pokud to teda vyjde. Yes, vyšlo to. Cože? No hele, dáme tady dneska tu poslední hru a doufám, že aspoň ta poslední hra nějakým způsobem vyjde a pokud chcípneme hned na začátku, tak se nic neděje, no. Ale ne, hele, já vám věřím. Musíme si věřit do háje. Kamu? Ne, sorry. To prostě občas nevíš, co prostě může se stát, já nevím. Hej, pojď. Ne. Dělej. Hele, kolik máme lidí před sebou, vypadá to, že docela dost. Hele, že tohle se je zase ta mapa. Že tohle se je zase ta skvělá mapa, která dělá ty úžasný... Ne. Jinak tady vůbec nemá podle mě smysl skákat po těch dřevěných kulech, protože se vám to bugne a schodí vás to dolů. Ne, protože vy tady můžete na konci použít tu sekeru a jste vlastně úplně v klidu. Pokud teda nemáte ten Nosten Kit, tak to není úplně taková sranda, ale co si budeme, většinou máte Nosten Kit, takže úplně v pohodě. Ne, tyhle si daleký skoky mě děsí, já tohle mě taky děsí, ale. Ne, hele, nevadí. Já si myslím, že dneska tam jeden ten win padl, to nepadlo ani v posledním videu. A hele, jo, tohle se bude pro dnešní video úplně všechno, ono, že jsme... Já doufám, že jsme naprosto, ale naprosto krásný, že budeš mít nejlepší den ever. A hele, já se s tobou loučím, takže čau.